My jsme vyhlašovatelem té soutěže, ale výběr jsme nechali čistě na nezávislé porotě. Takže mám tam mezi těmi oceněnými, mám své favority, mám tam návrhy, které jsem drobně v rozpacích, ale byl to názor odborné nezávislé poroty, který plně respektujeme. Takže prostě tak to vyšlo. Byly vlastně ty dvě témata, nebo dvě kategorie. Originalita a praktičnost. Takže v jakém poměru, co je důležitější. A bylo fajn vidět, jak to vnímají, jak starý ostřílení architekti, jak zase naopak se na věc k tomu staví ta mladá generace. Pro mě to bylo velmi zajímavé a velmi obohacující. V každém případě chceme tomu dát tradici a chceme dělat další ročníky této soutěže. Vždycky je zajímavé vidět, kdo stojí za těmi návrhy, které my jsme viděli v nějakém grafickém provedení, a teď jsme si tam hodiny nad tím lámali hlavu, co poslat do dalšího kola, co vyřadit a tak dále. Nakonec vám zůstanou ty, které považujete za nejlepší. No a když pak vidíte při tom udělování cen, jak ty lidi vypadají, tak je to vždycky zajímavé samozřejmě, že jo? Kdo se zatím skrývá, z které školy, to mě vždycky zajímá, tak je zajímavé, že tady vlastně byli studenti jenom ze dvou škol, jednak z Akademie výtvarných umění v Praze a jednak z Fakulty architektury ČVUT v Praze. Ač teda víme, že se zúčastnili studenti z dalších škol, tak ti žádnou z těch cen nezískali. No a pak je zajímavé slyšet je mluvit, komentovat ten jejich návrh, to je vždycky fajn. Můj projekt má asi několik rovin, jak se na něj dá nahlížet. Jednak jsem se snažil o to udělat iniciační projekt, který má poukázat na konkrétní problém a nastínit jednu z variant řešení. No a pak se na něj dá dívat z pohledu architektury a formy a vůbec vlastního návrhu. A to je teda ta druhá rovina. Je to další šance pro lidi, kteří ji dlouho neměli. Ten můj projekt je postavený na sociální rovině. Vychází z velice důkladné analýzy prostředí, ve kterém jsem ho navrhovala, tedy v Koreji. A soustředí se na dlouhodobě segregovaný a vyloučený skupiny obyvatelstva, seniori, single matky a jejich děti. A já jsem jako cizinec, který tam přišel a vnímal některé věci hodně intenzivně, nechtěla kritizovat, vyčítat. Já jsem jim jenom řekla, že si myslím, že by některé věci šly dělat jinak a že možná mám nápad jak. Ten náš projekt je vlastně taky dost o tom, že jsme tam vytvořili jakoby velkorysý prostory, které můžou sdílet více třeba bytových jednotek nebo taky komunitní bydlení. Je to princip, který teďka se dá aplikovat na různý místa a je to spíš o kultuře toho bydlení. Je to o úvaze, jestli budeme bydlet jako solitéři v malých garzonkách nebo jestli budeme sdílet nějaké prostory. Ten projekt se zabývá celkem komplexně nějaké větší části města, řeší se tam trošku i urbanismus, tak to byla možná jedna z těch věcí, která mohla Parutu zaujmout. A potom vzhledem k tomu, že to bylo v kategorii praktické a efektivní bydlení a ten návrh byl záměrně koncipován jako nějaká věc, která by se dala zrealizovat a nebyla to nějaká konceptuální záležitost, tak to byla možná další věc, která se mohla Parutě líbit. Každý úspěch v nějaké architektonické soutěži studenta podpoří v tom, co dělá, a je to velkou motivací pro tu další práci. Největší síla toho projektu byla asi v tom, že jsem pracoval s tou historií, že jsem to vlastně zasadil do asi nejmenší památkový městský rezervaci v Čechách a že jsem to zasadil přímo skoro do centra města. To je vlastně první projekt, ve kterém jsem úplně upozadil sebe. Snažil jsem se vlastně přijít na toho, pro koho bydlení navrhuji. To znamená pro budoucí obyvatele, a taky jsem se na to díval z pohledu investora nebo developera, co jsou jeho priority, a v té souslednosti budoucí obyvatel, developer a potom až nějaké moje jako architektonické ambice jsem ten projekt řešil, tak možná, že to byl správný přístup. Vzhledem k tomu, že porota můj návrh ocenila, což byla jedna z, vlastně z prvních pozitivnějších reakcí na ten můj projekt, tak mě to samozřejmě potěšilo a ty výtky, ty si vemu k srdci a snad v příštím projektu to zohledním a bude to lepší. Doufám, že to dotáhnu k nějaké úspěšné architektonické praxi. Je hrozně fajn, že přišlo tolik mladých lidí na vyhlášení výsledku. Je fajn, že potom proběhla diskuze. Asi hodinu jsme mluvili, zase bylo to
hrozně zajímavé, takže jsem rád, že to takhle proběhlo. Mám z toho dobrý pocit a v dalších ročnících s tím chceme pokračovat. Těší mě, když vidím, že se to dá nějakým způsobem spojit a připadá mně, že tady jsme teda dost pozadu za jinými zeměmi, jako jsou třeba země, jako je Holandsko, Dánsko, Německo, Rakousko, třeba ale i Slovinsko, kde dokážou dělat bydlení, které je bezesporu perfektní, funkčně a současně architektonicky pestré, zajímavé, neobvyklé. Originalita nebo účelnost, jsou to spojené nádoby jednoznačně. Zase můj názor, já jsem velký pragmatik, je, že pro to bydlení, nejsem si jistý, jestli bytové stavby a priory mají nějak exibovat. A jenom se mi vybaví citát Dietmara Eberleho. Dietmar Eberle je partner ve skvělé rakouské architektonické kanceláři Baumschlager Eberle. A on si říkal, když děláme bytový dům, tak v podstatě jediný prostor, ve kterém cítím trochu svobody pro kreativitu, je schodišťová hala. Já bych se přihlásil k určitý bohatosti, jo, ve dvou věcech, nějaký jako prostorový bohatosti. Trošku bych rozporoval ten IT věk, ale to musíme nechat na čase, jestli to tak opravdu je. Ale myslím si, že jako určitá prostorová bohatost, jak toho urbánního prostoru, tak toho vnitřního, že patří k nějakému našemu genetickému kódu. A vám děkuji za účast a doufám, že se tady příští rok opět setkáme. Děkuji. Já bych rád, kdyby pokračovali dál, protože tady už byla nějaká téměř desetiletá tradice, pak se to na nějakou dobu přerušilo a myslím si, že stojí za to pokračovat, protože ty soutěže jsou pro studenty strašně důležité. Tam si můžou vlastně mezi sebou vyměnit názory, seznámit se, dělat nějaké téma, jako skutečně vážně, seriózně. Ty soutěže se vypisují ve spolupráci s Komorou architektů, takže to má téměř vlastně regule jako skutečné soutěže, čili na tom se naučí něco, co by potom měli a já bych jim to moc přál zkoušet i v době, kdy už budou hotoví architekti. Bohužel těch soutěží se vypisuje pořád málo a když to srovnáme třeba ze situací, jak to bylo za první republiky, tak moc těch příležitostí mít nebudou, ale doufejme, že i na tomhletom poli se ta situace zlepší.